první místo naší malé páteční herstrolize. Díky moc, a co to vyhrávám? Bedničky! Jo, bedničky nemám. No, ale taky možná nemám, protože já tam na to nejsem dost dobrý, ale vy na to možná máte, takže se stavte do Black Lotusu na naší malou páteční Hearthstone ligu. Zářijovou každý pátek. A její vítěz těchto bedniček bude jenom jeden. A snad to budeš ty.